Ahoj, vítej u Vejnyho nového videa. Pokud se ti video bude líbit, můžeš zanechat like a odběr. Děkuju a teď už pojďme na video. OK, jinak čus všichni. S Androho, ne? Protože jsem správný flash a jsem extrémně rychlej. No má, on už tady na mě jde. Jo, pojď v klidu. Černouské, ty vede fakt ta trapu. What the fuck? Tady to se zahájí krevový. Wow, just wow, mate. Jaký bot, ty vagono, ne, tady si se mnou zahrával. S flashem si tady zahrává bot. Tak to vůbec nemá žádný. Minus 30 tady. Kamo, kolik chce? Já potřebuji. No, nice, dobrý. Hi. Čekuju, tady ještě jeden, počkej, kámo! Kde jsi? Rychle, zabij ho. To je úplný bot. No. Počuji, help, po mě dobije. Tyhle, to si dáte srandu, on fakt, tohle špatný hrozně, pojď sem. Hned ho vypni, on má meníčko. Do you ever look at someone and wonder, what is going on inside their head? Come on, no, nice. Uf, to byl nějaký bot prostě úplně. No, dobrý kámo, takhle se to vypíná, takzvaně španělský ptáček. Tun. Je tady. A jestli mě to bude naučit brát drogy a proč je beru, já nevím. To bylo spíš jako reklama na McDonald's. No, jakoby jo, ale... Uplň. Přesně, nechte toho. Beru medkit. Ty vole. A má nebudu sra, dostanete další. Čát 20 minut navíc a budu si toho takhle narušovat, jo? Oh. Nice. Jo, ty vago, hej, to jako vy jste přišli jako tady drážit flashe, jako jo, nebo co? Tak to žádný takový, kamarádi a dámy a páni. Tady, OK. Nechcete někdo tacku za tohle? Ty viděli jste to? A ještě já ani zemohu. Já si to vezmu. Ne, potřebuji. Nějaký sniper tady blázní. Dělá nějaký kulišárny. To je tamhle, na pinu. Tamhle, jo. Karu. Jdem je pušnout. Kamo. Kamu dal jenom za 30, A nebo dále. Jo, ono jich je tady víc. Komu se námbou nemám. Jdete za mnou? Jo, jdete, dobrý. Tady ne, pojď sem. No. Shakey. Na. Tady týba, aha. Máš tam matra. Tyva, bavit matra. Wait, what? Au. Kam ho ani nezdí šejknou. Potřebuji nějaký náboj do MK, jestli když tak máte někdo navíc, já nevím. Oni jsou nahoře? Tam jsou. Nice, kámo, good job. Dobrý, tak máme to tam připravený tady na finish, až dáme to první místo. Takže snažme se, OK? Na čem hraješ, hele, na P4, kámo. Má tam další tři. Granáty háže! Kámo, kolik mi zandal tím? Oni mají milion granátů! Tak na to já z vysoké hlavu. No,
no tak... Tam Matěj. Vo mě nalajedu ráno. Vo mě prostě fouknu najedu ráno. Ty vole, nás tady vypne všechny, ne? Takovýhle... No, dobře ty. Jo, ty jsi vzduchem nebo... Ty vago. Hej, pomožte mu někdo. To, co to udělal? On je štěkla. No tak tohle je fajzlu. Tak to jsme v háji a Adélka totiž plave úplně někam do jiného světa. Ty vago vůbec neví ani kde seš. Aha, už to vidím. To už je pozdě. No ale dobrý, vypli ho. To nemůžete, jakmile uvidíte, že je někdo noklej, musíte i hned zareagovat, dámy. Jak Jahůdka, tak i Adélka, ok? Reboot, a běžte rychle k rebootu a rychle nás vedněte. Sám leto, co nevím, jaký stolko. Kamo, dělej. Potřebuji nějakou zbraň a tady určitě bude nějaká zbraň pro Vejnyho čekat. Že jo, prosím, nějaká brokovnice. Oh, nice, MK, ještě s nábojema, to prostě chceš. Co dál? Bandáže, ty se, pojďte sem, vůbec tam nebuďte. To, tak to byl dobrý edit. Jo, je to můj kill. Spoko? Ne, kámo, vidíš? Kámo. Já jsem byl teďka tam, víš, v zóně jsem, kámo, teď jsem přišel ze zóny, teď si tady jako čtu noviny, do okrát z burgeru, a piju si tady svůj šálek, dobrý. Ano, to kašlu. Už jdou, ne? Už za chvilku tady budu, kámo. Pojďte ty stěny, že jo? Knock. A poslední. Máš matra? Nice, kámo, máš tě luxusní brokovnici a skara, tyhle, to je... Tyhle, ty měli loot, ty vago, úplně legendární, jako, nebudem si nalhávat nic. To je tak, nic. Yes. OK. Jo! Jsem na YouTube. Wow! Let's go, kámo. OK. Pokud budete chtít víc videí, dejte like, odběr a mňonk. Still checking in the place, still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river.